Počko, na piču. Hej, Tomek, kde je těch 15 piv? 20 piv. A 48 vodek. LOGI. A 40 vodek. Zkus to rozfoupat. Dej sem. Zek! To není jen tak LO. To není jenom tak. To není jenom tak firma snů. To je dvojnásobný mistr v turnaji 4 mužstv. Ty si Dej mi 40 vodek, no. Luigi Hautameky. Já nevím, někdo chtěl tady 40 vodek, nebo co? Tady to máš? A já jsem chtěl... 25. Já jsem chtěl... Kolik? Já si prdel můžu říct. A tak dej sem tu vodku, my ti to zítra donesem. Vůbec ne. Celou ti donesem. Já se domů tam mám. To zítra nechce, to zítra nechce. Tomek. A tak to domluv. A vezmeme si i ten Já kávovar. tu vodku, jde oni. A i ten kávovar. Já to hned zaplatím. 5300. 100 000. 100 600. Bereme si ten kávovar. A tu ledničku. Hej, tady máš smetanu. Aha. Bereme si tu ledničku. Fakt. Hej, bez kávovaru nejde. Kávovar střelíme. Jak kdyby hrál Marty. Hej. Tomášku. Tam už dobírka. Jenom dvě, jo? Tomáš. Dám ti normálně 20 do kapsy, dvě. Ne, teď podáš tu slamku. Dvě vodky. Je. Tady, Zik. Dami, por favor. Mari, tady máš to cigáro. Malibu. Muchas gracias. Lístek. Fantovale. Na piču. Jo. Už jsem objednal novou Gratis, díky. Gratis. Kolik nás bude stát? Por favor. 149 000. Já to zaplatím. Nějaký lístek nebo něco? Nemáme nic. Máme. Ty platíš to hned nebo co? Jde na vás. A to mám Ne, zase já četno. to zaplatím. Ne, Ježíšmarja, nepiš to tam. Hermi, co děláš? Hej, To platí. já ti to zaplatím. Řekl jasně, že to mám napsat. Zavři rýpák, on to zaplatí. Hej, Jules. On to zaplatí, ne? Chovej se slušně. Říkám, že to zaplatí. Tak jako je mi to jedno, on mi řekl ten pán. A já vám říkám... On to neobjednával za prvé. Zaplať to, ale kecej. Ježíš, jak to... Zaplať to, ale kece. 2 vodky a... 2 vodky a to je 75. No dobrý. Určitě? 75, ale říká 25. Jules, ty tam zavři rypák. No počkej, kde máme těch 6 piv? Jsou roztočené. 25. A ty 2 Malibu mám napsat na nějaký lístek, že asi? Já chci zpátky. Dej nám nové brtě, Si dělám prdel. 100? To mám tak prdelí. Já čekám 200? A podej mi ten lístek, prosím tě. Tobě zaplatím, ale... To není můj jako. A to je jedno... Já myslím úplně něco Ne, to jedno Malibu zaplatím. Tak to potom zaplatíš až z toho lístku, ne? A je to. Ne, tam rozrázíme ty Když si to mám pamatovat. Kurva. Oj, nebudu to kouřit, ale sám ti, to je hegeš. Vy jste normální hajzli. Ne, fakt ne. To jsou vykouřecí, ale... To ničí plice jak Oši, prase. já jsem zvědavý, jak my půjdeme do práce. Do práce žádné nejdeme. Cože? Já mám volno. No, my nejdeme, ale ty půjdeš 100%. Já smažené víno červené, já mám rád smažák. Já mám rád smažené víno červené, já mám rád smažák. A když jsem sám doma, poslouchám Vávra. Pozor, Ježí, pozor. Starýho volá. Starýho volá. Moje bracha. Nemám. Ale... To jednu nevypálí, že? Co ti dávám na zapítí? Zusík, no. Co ti dávám? Mám to okno jako okno. Bracha.
To je vole. Pecka. Musím